večer, děkuji učtivě. Děkuji učtivě. Dovolte mi, dámy a pánové a milí televizní diváci, jak se v úvodu omluvil, my jsme inzerovali, že naším hostem a zřejmě prvním by byl pan Brad King, ale došlo k určitým komplikacím, ale máme přislíbeno, že naším hostem bude v nejbližší dohledné době. Ale nebojte se, hosty máme jako vždy kvalitní. Na druhou stranu musím vám říct, jel jsem nedávno několikrát delší cestu po takzvané dálnici a když jsem měl naposled, musel jsem dvakrát sjet z dálnice. Jednak mě to radilo rádio, jednak navigace. V obojí říkali okamžitě sjeď, nebo nikdy nedojedeš. A já jsem sjel z té dálnice, než jsem měl takový znechucený pocit. Já vám jel krajinou, kterou jsem nikdy nejel. Nádhernou. Vrchovina. Dokonce jsem chvíli jel vedle té dálnice, takže jsem viděl, jak je postavená. Já ji viděl zprava, pak jsem ji viděl zleva, vždycky jsem podjel někde. Udělal jsem si pár průsmyků kolem ní. Bylo to nádherný. A říkal jsem si, to můžu být vděčný, abych tyhle místa nikdy neviděl, kdyby to u nás nebylo v takovém bordelu, v jakém to je. A pak druhá věc, tu jsem si oblíbil v noci. Jednak ty korálky těch nákladňáků, ty auta, ty světýlka, protože to je vlastně nepřetržitá šňůra, jak jsou zúžený ty pruhy, tak jedete a vytváříte obrazce. Kde tohle zažijete v Evropě? Takový ornamenty. A pak to předjíždění v těch zúžených pruzích, jo, to jsem si ohromně oblíbil, to je adrenalin. Protože tam vyjedete a tam jsou dvě čáry, bílá a žlutá. Některý frajeři jedou na bílou, to je ta stará. Platí ta žlutá, na tu jedou frajeři jako já. Jenomže teď nevíte, co on vedle udělá. A teď já jsem vlevo a on mi takhle malinko jako hebne doleva. Ale já nemám kam uhnout, čili musím dozadu. Pak zase dobře, ale já když tím projedu, tak já mám takovej zážitek, když ho předjedu, a to jedeme oba třicítkou, že jsem úplně fascinovaný, co všechno můžu prožít na dálnici. Že to, kam jsem jel, jsem prošvih, to je jiná věc. Ale chtěl bych za to, že tohle to tady máme, z něčeho tak nudného, jako je cesta po dálnici, udělat takovou nádheru, chtěl bych za to poděkovat. Krásně se tu žije. Díky.